Wildcard nebo newildcard, To je, oč tu běží. Chystá se reprezentační přestávka po tomhle kole. A to je pro mě takový varovný signál, že bych se do toho neměl pouštět. Gigi, ty jsi teď vlastně na stejné palubě, možná je to ale Pavel. <laughs> tak pojďme, pojďme to rozebrat co nejvíc objektivně. Kdo by se měl pustit do té tý přestavby týmu? Jsou to jenom lidi s vykřičníkama? Jsou to lidi s vykřičníkama, lidi s přebytkem hráčů z Arsenálu, protože to se jako taky pěkně otáčí fixtures lidi bez hráčů Crystal Palace, lidi, kteří jako já teď, že vsadili všechno na Luton a mají třeba dva hráče z lutnu jako ve svém týmu. A nemají lockdown. A nemají lockdown. <laughs> Takže jako já si myslím, že ty wildcard budou teď o čím dál častější. Přijde mi, že jako v té FPO komunitě každý rok jako takový stigma jako toho, kdo to udělá jako první. Víš, že se bojíš jako chybovat, bojíš se tam odpálit tu wildcard, ale podle mě je prostě ta chvíle právě teď. A samozřejmě záleží, co máš za tým, ale jako jsme už skoro v půlce té první části sezóny, myslím si, že, že se to blíží. Mě hrozně nahlodalo tohleto téma. Já bych o tom jako skoro nějak nepřemýšlel. A jak tě tě to dí, díky tobě, Kajo, že, <laughs> že, jsem nad tím začal přemýšlet. Já mě osobně napadá třeba 3, čtyři, možná pět změn, které bych udělal, ale chystám se to udělat až po tom international breaku, který bude vlastně 14. a 15. října uh, se nebude hrát Premier League, takže já doufám, že, že to vydržím, že mě to nenahlodá, pokud na mě nepadne lockdown. Uh, a potom jako už mám poměrně jako jasno, co bych chtěl dělat. Nicméně pevně věřím, že ty nervy moje zvítězí a že je udržím. Pa, já to trošku naťuknu. Mně připadá, že let, kdy chyba lidí, kteří se pouští do Valtkár, tak je taková ta představa, že musíš vyměnit úplně všechno, že nesmí zůstat na kamený kámen. Když mají třeba dva, řekněme, 3-4 transfery, tak jako kdyby jim to nebylo dost a snaží se vlastně, tak i tohle bych možná mohl vyměnit a jakoby rozházejí si to až moc? Ale já jako FPO nějakým rokem hraju a dal jsem si takový pravidlo, že když se ti ten tým nelíbí, když tam je pět a víc hráčů, který bys tam nejradši neměl, tak prostě wildcard jako. V tu chvíli podle mě je ten moment to odpálit. Protože víš co, ty koukáš na ten svůj tým a teď je tam taková křeč, tebe bych nechtěl, tebe by... A když jich je pět a víc, za mě wildcard.